V dnešním videu se pokusím najít a ulovit mimozemského mutanta, který se skrývá v Minecraftu. Tahle bytost se jmenuje Muž z mlhy a jakmile se setmí, začne vás sledovat a nakonec se na vás pokusí zaútočit. A to není všechno, je mnohem silnější než vy a bude vás pronásledovat, dokud vás neuloví. V dnešním videu se vydáme do mrtvých krajin, kde máte pořád pocit, že je něco trochu špatně. Den tady totiž trvá mnohem kratší dobu než noc a všude je podivná mlha, ve které nevidíte, co se skrývá. Po cestě prohledáme podzemní dungeon plný pokladů a nakonec se dozvím, že ta příšera je mnohem víc nebezpečná, než jsem si myslel. Každopádně se pustíme rovnou do toho videa. No dámy a pánové, takže já jsem se spawnul. A já vůbec nemám tušení, kde to sakra jsem. Tenhle les vypadá hodně děsivě. A ty seš otravný, můžeš mě prosím nechat být? Tenhle les vypadá hodně zajímavě. Já si tady jen musím dávat pozor na tohohle kreténa. Prosím, vybouchni, jdi pryč. No, ty vole, ten strom spadnul? Já tady mám bonus čestu, takže já si vemu ty věci. Myslím, že každý kus vybavení, co můžeme najít, tak budu potřebovat. Tohle bude hodně těžký challenge, dámy a pánové. Jak můžete vidět, já jsem si tady vzal věc, která se odborně říká svítilna. A to je normálně prostě funkční baterka, takže když nebudeme vidět v noci, tak můžeme tohle použít. Mimochodem, někde tady už by se měla v noci objevovat ta příčera. Já teda jsem teď asi někde v poledne přibližně, takže máme ještě docela dost času se vybavit. Tenhle challenge bude hodně těžký, dámy a pánové. Já upřímně nemám tušení, o čem mluvím, protože jsem to ještě neskoušel. Samozřejmě, pokud si myslíte, že na to, abych přežil, bude bohatě stačit, abych se prostě zakopal pod zem, tak to není pravda. Tady je cave dweller v tomhletom modpacku, což znamená, že když zalezu takhle do jeskyně, tak mě tam uloví ještě horší věc, než co je na povrchu. Zatím to vidím na to, že si získám kamenný nástroje, protože to je tak jako základní start do každého světa. No a jakmile to uděláme, tak asi by bylo dobré získat si nějaké lepší věci, což je super, že tady máme dungeony. Ono tady někde na povrchu by se měly občas objevovat takový velký, jakoby, o, jdi pryč. Jinak součástí tohohle challenge jsou i dungeony, což znamená, že asi potom se vydáme do nějakého dungeonu najít nějaký lepší vybavení, ale to teprve ještě tady získám koul. Tak, takže nějaký koul máme, teď si půjdu nahoru udělat normální nástroje a neříkej mi, že už zapadá slunce. Prosím, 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 že ne. O, ono zapadá slunce. O ne. OK. No, takže já se rychle vyrobím nějaký nástroje. No tak, tohle je velmi nepříjemný. Tohle je velmi nepříjemný, já si vemu tu torčku pryč, abych aspoň něco viděl. No, tohle je tak děsivý les, ale v noci, to není možný tohle. No, takže ta věc tu zatím není, teda minimálně doufám. Jeden problém je, že jakmile mě ta věc uvidí, tak já jí velmi pravděpodobně nemám šanci utíct. Myslím, že to není možný, protože je to nastavený tak, že mě bude pronásledovat klidně 10 minut v kuse, dokud mě nezabije. A já jí rozhodně neporazím. Což znamená, že pokud ta věc nás tady někde uvidí, tak je to hodně zlý. Tak, jak funguje naše svítilna, já to vyzkouším. Wow, to je docela dobrý, akorát problém je, že se to trochu laguje. Vypadá to trošku zvláštní, ale jinak je to super, vidím na docela velkou vzdálenost, podívejte na ten strom, to tam je osvětlený. Co teď? Možná udělat si nějaký tábořiště by bylo dobrý. Já nevím, co je tohle za biom, ale by taky chtělo najít nějaký dobrý biom na to, jako... Uoo, ty mě nech být. Bylo by dobrý najít nějaký dobrý, bezpečný biom, kde se můžu utábořit, než získám lepší věci a tu věc můžeme konečně porazit. Normálně já tady budu chodit s tou svítilnou, tohle je hustý jak svině. Já vidím na tak velkou vzdálenost, se mi úplně líbí. Možná se mi to přestane líbit, jakmile uvidím mimozemšťana, který tady v tom lese někde je schovaný, ale... Tak či tak je to fakt cool. Mohl bych pokácet nějaký strom tady, bych získal... Wow. Žáby slyším. Já jsem v bažině. Dobře, já si tady získám dřevo. A myslím si, že kácet stromy v tomhle modpacku bude hodně jednoduchý. Se tady k tomu přijdu a nějak to tady zmlátím. Akorát, jak vidíte, tak ono to nepadá. Jak se kácí strom? Já myslím, že to úplně nechápu. Hej, rozbíjím to vůbec? Jo, rozbíjím. O! Oh! Tak to bylo hodně zajímavý. OK, máme dřevo. To je dobrý. O, tady je hodně velká tma. Wow, tady je velká tma. Rozhodně by bylo dobrý, kdybych na první noc našel nějakou vesnici, protože zatím nejsem ani zdaleka dost celý na to, abych přežil útok té věci.
ať už je to cokoliv. Mimochodem, asi by bylo dobrý trošku podiskutovat zase o tom, čemu tady vůbec čelíme. Já furt nechápu, co ty věci mají být. Cave Dweller, to je, já nevím, co to je nějaký mutant, ale to, co je na povrchu, co pravděpodobně za chvilku potkáme, je daleko, daleko horší. Já fakt nevím, co ta věc je, myslím si, že to asi bude nějaký mimozemšťan, ale tenhle les vypadá mnohem zajímavější než ten minulej. Mimochodem, velmi vtipná věc, pokud se vystavím na 3-blokový sloup, jak to typicky dělám, když na mě něco zautočí, tak mě akorát sestřelí bleskem, jakože tady reálně není útěku před tou věcí. Jinými slovy, fakt nepřeháním, když říkám, že ta věc mě zabije, jakmile mě uvidí a nebudu s tím schopný udělat vůbec nic. Tady to vypadá jako nějaký pole, nějaká louka, což by mělo být lepší, než být v tom lese. O, teď jsem slyšel nějaký zvuk, slyšeli jste to taky? No, takže už jsem slyšel nějaký hodně pochybný zvuk, takhle to řeknu. Což znamená, že je možný, že ta věc tu už někde je. Co je tamto? Co to je? Vidíte to v dále? A! Hej, neří! O, tohle je zlý? Hej, to si... O, ne, tohle je velmi zlý. Okej, počkej. Kde? Jde ke mně, nebo ne? Já ho nevidím. O, on plave! Ne, to mi neříkej, kámo, on plave! Počkej, on jde za mnou, fakt? Nejde. Dobrý, nechal toho. Myslím. Co to sakra bylo za věc tohle? Okej, takže... Špatná zpráva, dámy a pánové, ta věc umí plavat. To není bezpečno, já si jdu udělat tábořiště, nech mě být, ty kreténe, fakt otravní, ty Já tak nesnáším ty moby. Fakt, jdi pryč, prostě zhebni. Dobře, dámy a pánové. Jak jsme to dopadli? Opravdu příjemná pozice, ve které se nechá... O, já nemám jídlo, že? Do prkna, já jsem si nespawnul jídlo. Teď mi to došlo. Jo, tohle je problém. Já nemám žádný jídlo. A nevidím nic, co by si toho sníst. Možná jsem si na začátku měl givnout nějaký maso, že? By asi bylo lepší, než takhle tady běhat jako totální kretén. Přece jenom tohle video nemá být o tom, že scháním v divočině jídlo. Na mě někde tady naběhne nějaký randálista z podzemí a já nebudu moc dělat nic. Mimozemskou příšeru už jsme jednou potkali, ale byla tak daleko od nás, že se k nám ani nestihla dostat, než mohla zautočit vůbec. Dobrý, já jdu jíst zombičí maso. Je, to mi dalo hunger, no to je super. Hej, já můžu vlastně ulovit ryby, že? Jsem dostal geniální nápad. Kde mám ryby? Jsou tady někde rybičky? Paně, nevidím žádný. To je docela problém. Je tady nějaké jídlo chodící, které bych mohl zbaštit? Tebe nemyslím. Prosím, aspoň jednu krávu někde. Do prkna, kolik creeperů to je. Tohle úplně nevím. Hele, tady je prase. Hele. Já jsem slyšel nějaký zvuk. A něco mi říká, že tyhle dva zombíci to fakt nebyli. Prosím, že se ta věc ještě nevrátila. Jestli ta věc se tady někde objeví přede mnou a zabije mě na místě, budu naštvaný. Ale fakt naštvaný. A hlavně se asi naseru do katí s tím, jak ta věc vypadá. Tady jsem někde slyšel ten divný zvuk. A opravdu hrozně doufám, že ta věc se ještě nevrátila. Tamhle vidím to tábořiště. Dále, vidíte ho, jak tam svítí? To je náš táborák, takže tam se musím vrátit. Tam je bezpečno, to tam minimálně myslím. Prosím tě pryč, já na tebe nemám čas, fakt. Já mám daleko větší problémy, kterým se musím věnovat, než seš ty. Dobrý, noc asi je tak ve 2/3. Což znamená, že pravděpodobně už ta věc asi nezaútočí tuhle tu noc. Chtělo by to najít ten dungeon, protože já fakt nezískám věci dost dobrý na to, abych se tomu vůbec mohl postavit, pokud ten dungeon nenajdu. Tam jsou právě dobrý věci, tam jsou normálně diamantový voenchantěný, úplně naječácký věci, tam jsou schovaný a já je musím najít. No, tak asi bych chtěl přemýšlet nad tím, kterým směrem bych se měl vydat. Až se rozední. Já teda teď v noci ještě od toho táboráku úplně odlízat nebudu. Protože pokud jsem to pochopil, tak ta věc útočí jenom když jste ve tmě. Oj, co to bylo za zvuk? Teď jsem slyšel něco velmi podezřelého, ale nevím z jakého směru. Někde jsem slyšel tu příčeru, ale já nevím vůbec kde. To mě na tom vždycky vyděsí, protože já
On doslova může stát na tom stromě, to je ten problém. Je, to je krásný východ slunce, no podívejte na to. Oh hell yeah, to je pěkný tohle. To je velmi pěkný. A neříkej mi, že tu je oceán. Jo, tak já musím jít na druhou stranu. Je, já musím na druhou stranu. Je ráno druhého dne, dámy a pánové. Co je tohle? No, to je portál, že? To je hodně velký portál. Wow, to ani nevím, jestli to je z Vanilla Minecraftu. Spíš bych řekl, že to je z nějakého modu, co jsem přidal. Ale fakt jsem zatím žádnou vesnici ne... O, tohle je příliš hustý... Kámo, tohle je tak nebezpečný les, sem nemůžu jít. To si děláš srandu. No dobrý, takže... moment, já se vemu torče, já se je budu potřebovat. Takže tohle je challenge, který je daleko děsivější v lesích. A podívejte, kde se právě nacházím. To není dobrý nápad sem líst. Fakt není dobrý nápad sem líst. Tohle je doslova prokletý les. Tady, jestli se ta věc objeví, tak nemám šanci udělat nic. Mě to prostě zabije hned na místě. No takže vyšlo slunce druhého dne a já jsem narazil na poměrně zásadní problém. Asi jste si všichni všimli, že mám pořád základní kamenný nástroje. No a s těma vůbec nemám šanci tuhle příšeru porazit. No jak jsem říkal na začátku, někde by se tu měl spawnovat takový obří hrad, plný příšer a čestek s hodně silným vybavením. Takový vybavení potřebuju a tak jsem se ho vydal hledat. Bohužel se ale setnělo dřív, než jsem vůbec něco našel. Tyjo, tady je to ale krásný. Tady je to fakt krásný. Kdyby tady tak byla vesnice, co? Furt neříkej, že zapadá slunce. Tohle je neironicky docela velký problém, ale... Tohle je docela velký problém. Jo, to je západ slunce, no. No, tak jo, dobrý, tak já jsem úplně v háji. Já fakt nevím, co budu dělat, ale... Jako tady mě ta věc asi úplně nechytí, ale... Ale... Vesnici nikde nevidím, už bude druhá noc, což znamená, že ta věc asi bude víc agresivní než předtím. Já fakt nikde nevidím nic, tady je to úplně mrtvý. Co to je? Prší? O ne! No tak tohle je velký problém. Vidíte to? Mlha. A ta příšera, co tu je s náma, se doslova jmenuje muž z mlhy. No tak to je hodně velký problém, ale... O, tak tohle si fakt zahrávám. Ty mě neotravuj, já se snažím tady mluvit o něčem. Aha, tak asi nic. O ne, já jdu v mlze do lesa, že? O, já jdu v mlze do lesa, já to úplně vidím, jak to půjde do hajzlu. Já nevidím doslova na 20 metrů, nevidím. Ta věc tady může stát za stromem a já ji neuvidím. Co to je? Vidíte to? O, to je světlo. O, to je světlo tady. Co to je? To je vesnice? Neříkej. Jo, to je vesnice. No tak, to je nejvíc dobrý, ale. Hej, ty mě nech být, prosím. Dobrý, tak jsme našli vesnici. To je dobrá zpráva. Mlha je fakt brutální. Není vidět doslova nic. Takže to je, to je pěkný. Bydlí tu někdo? Ne, ale bohužel to vypadá, že tu nikdo nebydlí, což je už o něco horší. A slyším někoho. O, hele, dobrý den, dobrý den. No dobrý, takže vesnice je úplně prázdná. A nenašel jsem tady doslova nic. Tak tohle je hodně děsivý biom, já fakt nevím, kde to jsem. Ale z nějakého důvodu je tráva úplně šedá. Tak teď už to začíná vypadat mnohem zajímavějc tady. Chvilku jsem teda bloudil mlhou a pak se stalo něco hodně špatného. Dobrý. Mrtvej strom, no, super. Super. Ty mě nech bej, hej. Fakt, ale ti mobové jsou hodně otravní tady. Kdyby mě ti zombíce nechali na chvilku, tak by to bylo hodně dobrý. Co jsem to slyšel? Já jsem slyšel něco. Ale nic nevidím. Že to není to, co si myslím, že to je? O, ono to je přesně to, co si myslím, že to je. O. Jak daleko je? O, tohle. O. O, ne! Okej. O, on jde za mnou. On jde za mnou, on je hned za mnou. O, já nevím, jak daleko je. On je hned za mnou. Okej. O, ne, já jdu do lesa, že? Oh ne.
Já hodím po... kde je? On je furt za mnou? On je furt za mnou? Okej. Kde je? Dobrý, přestal. Holy shit. Ale dobrý je, že se tomu dá utíct, aspoň částečně. Každopádně mě to zahnalo zpátky do té vesnice, no. To je... Dobrý, ale... On tu furt je? On se staknul. On se nestaknul! Kde? To co? On tam furt je? Víte jo? On se točí. Teď se to spawnul. Co se mu stalo? Proč se tu staknul? Proč prostě stoupil do té jeskyně a točil se jak Beyblade? Tak to bylo hodně zajímavý. Ona je tak velká mlha, že já fakt nic nevidím. Já nevidím nic. Jako ono není vidět vůbec nic, ale reálně. Bez tý svítilny bych fakt neviděl na dálku vůbec. To je malej zombík, což jako není úplně dobrý. Takže zatím to vypadá docela na... to je dungeon. No to mi neříkej. Dobrý. Tak to je velmi dobrý. Tak já jsem to konečně našel. A že to sakra trvalo teda. Jak to tady vypadá uvnitř? Prostě věž z cihel, no. To je dobrý. Tady bych mohl být teoreticky docela v bezpečí před tou věcí. Pokud vím, tak se nedokáže propásat dvoumetrovýma dveřma. No, takže to, co nás teď čeká, bude daleko horší, protože musíme jít do podzemí. Což znamená, já myslím, že všichni víte, co to znamená, když víte, že tady je kejvar. V překladu to znamená, že jsem opravdu v háji a že pravděpodobně na mě bude útočit ještě horší věc, než to je na povrchu. A tady budou takový dlouhý chodby. No a na každý chodby by měly být nějaký čestky, vidíte, že tamhle je spawner v dáli. Jo, a měly by tady být věci. Jo, vidíte to. Hele, tady jsou fakt dobrý věci. Dobrý, tak máme začáteční armor, to je velký pokrok. Wow, tak to jsem překvapen. Tu máme rovnou další koul. OK, takže tyhle chodby můžou být hodně nebezpečný, ale pokud vím, tak to funguje tak, že čím hlouběji jdete, tím silnější mobové tam jsou. Což znamená, že tady nahoře bychom měli být teoreticky poměrně v pohodě. Co to? Proč tady je jenom tak jukebox? Co to je? Iron a ironová lopatička, efficiency 2, sice si nedokážu představit, že tu věc zmlátím rýčem, ale tak či tak se to fakt hodí. Tady někde by měly být další schody dolů, někde poblíž. Tady je velký spawner, takže to zničíme. Hele, diamant. No tak to je dobrý, no to si stěžovat nebudu. No, takže máme jeden diamant, já myslím, že kdybychom si udělali diamantový meč, tak bychom mohli tu věc porazit. What? O ne. O ne, já jsem slyšel ten zvuk. O, já jsem si myslel, že se tomu vyhnu. Ten zvuk, to je Caveler, dámy a pánové. Pokud jste neviděli moje dřívější videa, tak to je příšera, která se schovává pod zemí. Jinými slovy, tam, kde právě teď jsme. A prakticky, když uvidíte její oči a podíváte se na ní, tak vás skoro jistě zabije. A je to fakt hodně děsivá záležitost. Tak, další schody dolů. Takže já se tam vydám a tady už to vypadá jinak. O hodně jinak než předtím. Hej, tohle je tak špatný. Tohle je tak špatný, jak je tu tma prostě a je tu mlha. Proč je mlha pod zemí? Můžeme to někdo vysvětlit, jak může být pod zemí mlha. Sharpness 2, no, to je super, kdybych tam měl... Hele, ironový boty, to je dobrý. Co na tom je? Protection Feather Falling, perfektní. A ironový krumpáč, takže můžete vědět, že tady už ty věci jsou fakt dobrý. O, já jsem slyšel ten zvuk. O, to je zlý. To je velmi, velmi, velmi zlý. Já vůbec nevím, co tu je. Tady není nic vidět. Tady není doslova nic. Ty jdi pryč. Ty jdi taky pryč. Okej. O, velký problém. Správně, zabíjej svoje kamarády. Tak se dostaneš k vítězství. Tak, debilové. No, tam je celý tým těch skeletonů, jdu pryč. Jdu dolů, kde je to schodiště dolů, tady. Tam je dolů, tamhle ani nepůjdu, proč bych tam šel, proboval jsem šílenec. Wow, tady je to.
znepokojující, takhle to řeknu. Je, pánové, vy nemáte luky, co? A oh, hell je. Yeah. Se spawnuju rychlejc, než je stíhám zabíjet. Tomu všemu mají docela dobrý armor. Zbraně. Počkej, z něj padla diamantová helma, no ne ne. No ne ne, tu tady to vypadá hodně nebezpečně, kde je ta helma? No ty vole, my máme diamantovou helmu. Wow, smite dvojka na meči, no ty vole. Tak to je krásný meč. Dobrý, tak je na čase vydat se na úplně nejvyšší level, nebo nejnižší level, ale chápete, prostě tady tato část toho dungeonu je zdaleka nejtěžší. Dobrý, tak tohle, nevím co se jako tady děje, ale nelíbí se mi to. Co se tady sakra děje? What the hell, kolik vás tam je? Porci, co to je? Proč je vás tu tolik a oni mají diamantový meč a armor? Dobrý, tohle je docela nebezpečný a udělám velmi jednoduchý manévr a to, že je tady všechny zmlátím a potom si vemu jejich armor. On, oh, diamantový, o, oh, hele je, diamantový chestplate z něj padl. Protection 3, ale on je úplně rozbitej. Ach jo, no tyjo, to je moje štěstí zase. Co tam je? Jo, aha, já mám vlastně svítilnu, já jsem zapomněl. Wow, co to? Wow. Tady to vypadá velmi podezřelé, nevím proč se tu nic nespawnuje teda z těch spawnerů. Ale tohle vypadá jak nějaká hodně nebezpečná místnost, a co tu je? Wow, jsou dobrý věci. Diamantový meč, diamantový meč. To a ti zombíci, co tady jsou hodně nebezpečný, ono jich není moc jo, ale jako... Když na nějakýho narazím, tak je to fakt... Fakt nebezpečný, co tady je? Oh, hell yeah. Diamantový meč máme, dámy a pánové, no tak to máme vyhráno. Protection 3. Vy podívejte, jak máme silný věci, to je neuvěřitelný, jak rychle jsem to získal. Dobrý no, tak najít už jenom lepší věc, než co máme teď. Co to tam je? Co to je, sakra? To je hodně otravný. On má flame na tom luku. Co to je? Co? Viděli jste ho tam? Moment, prosím, nech mě být, ty seš fakt... Kamu, ty seš tak otravnej! Dobrý, já jsem právě viděl Cave Dwellera zaběhnout za... za roh. Já tam nechci jít. Já tam tak nechci jít. Prosím, ne, prosím, že se despawnul. Dobře, tady jsem někde viděl toho Cave Dwellera se spawnout. Prosím, že tady není za zdí. Prosím, že tady není někde za zdí. Moment, nevidím ho tu. On se asi fakt despawnul. Kudy se mám dostat ven? Jo, tamhle. Wow, tady je hodně velká tma. Dobrý, jsme venku, hell yeah, tady je hodně velká, oh, tady je hodně velká tma. No dobrý, tak jsem vylezl z té obrovský jámy. Já teda, furt se nemůžu zvyknout na ten odporný skin, kdo to sakra vytvořil tohle. No dobrý, takže jsme venku, já jsem tak trochu zapomněl, jak velká mlha tu je. Mimochodem, mobové se tu zase spawnujou, což je fakt... Hodně na nic. Takže teď už je naším úkolem porazit tu věc. Jediný problém, možná docela velký problém, je, že já seriózně nemám nejmenší tušení, jak silná ta věc je. Já jsem si to asi měl předtím, než jsem tohle video začal točit najít, ale úplně jsem na to zapomněl. Tak nějak jsem si myslel, že ta věc bude přibližně stejně silná jako Cave Dweller. No a pokud je, tak bychom ji mohli porazit. Co budeme dělat teď? Teď bychom si měli vydat nějaký místo, kde tu věc můžeme porazit, nebo prostě kde nás ta věc najde. Takže by to chtělo najít nějaký biom, kde se ta věc bude spawnovat hodně často. Já teda fakt nevím, jestli je to nějak omezený na biomy nebo ne. Ale na druhou stranu si pamatuju, že jsem ji viděl mnohem častěji v lese, než třeba v poušti, kde jsme teď. No, já jsem zase narazil na oceán, co? Hej, ty mě nech být, prosím, já fakt... Hej, ti skeletoni jsou tak otravný! No, já jsem narazil na oceán, to je trochu... To je trochu problém, protože tady dál úplně nepůjdu. Já nevím teda proč, ale mně se zdá, že ten seed, co jsem si tady vygeneroval, tak je velký ostrov, protože jako na všech stranách to má oceán. Tohle je pěkný biom, mimochodem. Opravdu velmi pěkný. O, tam se skeleton propadl do jeskyně. Dobrý, tak tohle je zatím asi nejvíc nepokojující biom, na který jsem narazil. Co to sakra je tohle? Tohle nevypadá moc příjemně, je tady mlha, což jako... Teoreticky pro naše účely toho, že tu věc musíme potkat a zabít, tak je to dobrý. No, tak teď jsem slyšel zvuk. Teď jsem slyšel zvuk, který většinou znamená, že ta věc mě někde sleduje. No tak počkej.
No já jsem slyšel ten zvuk, ale já tu věc vůbec nikde nevidím. Já teda doufám, že se to nedespawnulo zatímco... O, já to vidím v dále do prkna, vidíte to? Okej, okay. Tak počkej. Já se najím. Musím se vyhealovat. Počkej, on se despawnul! Co? Ne, to mi neříkej. To mi prosím neříkej. To si děláš srandu. Hej, no tak. Dobrý, tak tohle je hodně na nic. Já jsem příliš dlouho čekal, než ta věc zautočí. A ta věc se prostě despawnula. Dobrý, tak teď jsem hodně selhal. Já jsem tu věc doslova už konečně viděl, potom celý tady 10 minut v kuse hledám. A byl jsem tak pomalej, že se mi despawnula před očima, což je jako fakt super. Co budeme dělat teď? Teď asi je na řadě... No, teď budeme prostě muset tu věc najít znova, no. Tak jako... Do prkna, já jsem debil. Oj? Oj, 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 slyšel jsem zvuk. Ale odkaď. No moment. Moment, moment, moment. Kde je ta věc? To není ono? Někde je. Ta věc tu někde v dále se schovává prostě, ale já ji nevidím. Je taková mlha, že seriózně nevidím vůbec nic? Tak já si prostě budu dívat takhle jako dalekohledem, jako já seriózně nevidím vůbec... Je možný, že ta věc nespawnla. Tady nic není, do prkna, hej, ta věc není vidět. O, okej, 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 okej. Tak jdeme na to. Jdeme na to, tak pojď. Wow, oh shit, oh shit, oh shit, já to nemůžu hitovat. Co to je? Co to je? Oh. To nejde hitovat. What? Hej, jdi pryč, jdi pryč. O, oh, tohle je velký problém. Tohle je velký problém. Ta věc nemá hitbox. Co? No moment, tak to je docela... Počkej, pojď sem. Druhý... Co se sakra stalo? Ta věc nejde zabít. Já jsem do toho mlátil mečem a ono to nic nedělalo. No tak počkat, tak teď musíme asi vymyslet, co budeme dělat. Dobrý, takže já jsem teď fajtil s tou věcí, ale mně přijde, že jsem se jako trefoval tím mečem. Já jsem do toho mlátil diamantovým mečem a ono to doslova neudělalo nic. A tím nemyslím, že to, jsem tomu nedával damage. Ono to ani nedostalo knockback, jako kdyby ta věc tam prostě nebyla. Jak kdyby to byl doslova nějaký duch nebo co. Takže buď je možný, že to má takový hitbox, že jsem se do toho prostě netrefil, anebo to doslova není možný zabít. Což jako to nevím, co by znamenalo pro tohle video. Do prkna, to jsem ani nevěděl, že je možný. To mě ani nenapadlo, že by bylo možný, že ta věc je prostě nesmrtelná. Já teď nevím, co budu dělat. Já jsem myslel, že tu věc můžu normálně ulovit, ale ono se zdá, že to nejde. Dobrý, vychází slunce. Takže tohle byla hodně zajímavá noc. Já teď fakt musím ale zapřemýšlet, co budu sakra dělat. Tyhle stromy jsou hodně zajímavý. Vypadají fakt skvěle a hodně děsivě zároveň. Co budeme dělat? Je možný, že ta věc prostě je doslova nesmrtelná. Je to možný vůbec? Já ani nevím, jestli jako v Minecraftu je možný udělat moba, který nemá hitbox. No takže to jsem vůbec nečekal. Tak nějak jsem si myslel, že tu věc prostě zmlátím mečem. No ale ta bytost, ať už je to cokoliv, je kompletně nesmrtelná. Tu příšeru doslova není možný zabít. Nevím, jestli je to nějaký glitch, nebo jestli to tak opravdu má fungovat. No každopádně to tak fungovalo. Musel jsem teda vymyslet alternativní plán, jak ji porazit jinak než mečem. No a pak jsem dostal hodně zajímavý nápad. Dobře, dámy a pánové, já mám asi plán. Jo, já jsem se dozvěděl, že ta věc je kompletně nezničitelná, což je docela problém. Já jsem si myslel, že tu věc prostě umlátím k smrti mečem. Jenže jsem se dozvěděl, že to vůbec není možný. Každopádně jsem dostal nápad, dámy a pánové, jak tu věc můžeme porazit. A myslím, že se vám bude hodně líbit. Takže já jsem dostal nápad, že bychom mohli udělat obří past, kde ta věc spadne do jámy a propadne bedrokem až do voidu, což si myslím, že by tu věc mělo spolehlivě zabít. Teda
Minimálně doufám. Pokud to ta věc přežije, tak už myslím, že fakt nemám šanci s tím cokoliv udělat. Dobrý, takže plán byl vymyšlen, teď už jenom zbývá vymyslet, kde a jak ho uděláme. No takže na to, abych vykopal tu jámu, tak asi budeme potřebovat nějak vhodný místo. Akorát, jak takový místo asi vypadá? Ideálně je plochý, což tohle úplně není. No, takže vypadá to, že už se stmívá a já zatím nemám ani nalezený místo, kde tu past postavím, což je docela velký problém. Což znamená, že, hele, tamhle to vypadá, jako, že tam bude louka, takže tam bych to mohl udělat. Takže zatím ten plán vypadá asi tak, že nejdřív musíme najít místo, kde uděláme past. Pak tam vykopeme takový velký příkop, dáme na něj trapdoor, chytrej, který se aktivuje, když na to ta věc stoupne. A pak musíme už jenom nějak vymyslet, jak zničit bedrock, což si myslím, že bude asi tak hlavní problém na tomhle celém. Dobrý, co je tohle za biom? Je to louka? Oh yes. Oh yes, tohle je ideální místo na vykopání té propasti. Ještě mi napadlo tamhle na tom druhém břehu, ale to mi přijde takový zbytečný trochu. Dobrý, takže teď je na čase vykopat past. Jo. No dámy a pánové, takže já jsem docela pohnul s naším plánem. Tohle bylo hodně práce. Tohle bylo hodně práce. Chce se mi docela brečet, jako opravdu to bylo utrpení, ale máme to tady. Takže ta věc je doslova nesmrtelná, což znamená, že jsem musel udělat tuhle věc, ať už je to cokoliv. Je to hodně hluboká díra. Hodně hluboká díra. Není vidět na dno mimochodem. Což znamená, že si myslím, že pokud tu věc naženeme tady do tohohle prostoru, ať spadne dolů, tak bude doufám po ní. Jestli ne, tak vážně nevím, co budu dělat. Dobrý, ale už se smívá, což znamená, že se asi prostě stoupnu tady sem. A budu čekat. Já mám fakt podezření, že ta věc nebude dost blbá. O, co jsem slyšel za zvuk? Co jsem slyšel za zvuk? Ale odkaď. Dobrý, já jsem teď slyšel tu příšeru. Někde. Ale... A! Už ji vidím. Hele, ahoj kamaráde, pojď sem, prosím. Prosím, pojď sem. No, jo. Už jdeš, co? Už jdeš? Tak pojď. Tak pojď. Jen pojď. Co? Ha? Dobrý, tak to je zklamání. Věc doslova jenom zmizela. Ach jo, tak ještě musíme počkat. Oh boy! Ne. Je mrtvej? Je sticha? Ne. No to mi neříkej. To prkná, já tenhle challenge nikdy nedokončím. Hej, to si děláš srandu, já jsem tu věc viděl dole. Dobrý, budeme muset vymyslet něco lepšího. Já teda mám ještě záložní plán, ale tohle jsem fakt čekal, že bude fungovat. Jo, tak ta věc je... já jsem mrtvej. Je, tohle mě fakt štve, já jsem myslel, že už to bude mít... prostě jsem myslel, že už to skončí ten challenge. Mám ještě jeden záložní plán a já, jestli to nebude fungovat, tak fakt nevím, co budu dělat. Já jsem počítal, nebo jsem, dokázal jsem si představit, že se stane to, co se stalo. Prakticky to, že ta věc prostě neumře na fall damage. Nevím, co ta příšera sakra je, že jí nevadí fall damage, ale... Dobře, jako beru, v pohodě. Každopádně, je tady ještě poslední věc. Poslední možnost, to můžeme udělat. Když položím TNTčko na bedrock, tak... V normálním Minecraftu by to nemělo zničit ten bedrock, ale tady v této verzi jde zničit bedrock TNTčkama, což znamená, že máme ještě jednu šanci, pokud to teda bude fungovat, na to, že tu věc můžeme porazit. Je dost možný, že ta věc je fakt nesmrtelná. Každopádně pokud ji schodíme do voidu, místo toho, než aby dopadla na bedrock, tak by to mohlo možná fungovat, akorát kdy mám flint and steel tady. Dobrý, takže zapálíme, stoupnu se sem. Ono to fungovalo. No to mi neříkej. Takže hlavně nespadnou dolů. To by asi nebylo moc dobrý.
Já tady vyplním ty díry a vydáme se zpátky nahoru. No tak vidíš to, ty jo. Jsem ani nečekal, že bude fungovat. Dobře, poslední šance. Jestli tohle nebude fungovat, tak myslím, že jsme úplně v háji. Protože podívejte, jak hluboká ta jáma je, jo. Jako to není joke, já nechápu, co ta věc sakra je, že tohle přežije. To by nemělo být možný. Dobrý. Takže jáma už má svoji finální podobu. Jestli tohle nebude fungovat, tak myslím, že prostě se prohrál. Dobrý, tak past byla postavena, což znamená, že teď tady fakt musím čekat jak debil. No ahoj kamaráde, pojď dolů. Jen pojď. Ne, on je příliš chytrej. Já nevím kam jde teda, ale jako... odkáč? Já jsem si tě úplně nevšiml, kamaráde. Jo, tamhle, aha. Pojď, pojď skočit do jámy. Co jsem slyšel dalšího? Počkej, počkej, co to znamená? On je staklej, chudák. A už není. Pojď sem. Ten zmizel. Hele, tady je další. No to mi neříte. Co? Proč jsou dva? No pojď sem. Oh! No podívej se na to, ty seš alko. Dobrý, tak jsme vyhráli, dámy a pánové. Je nějaký způsob, jak si můžu ověřit, že ta věc opravdu umřela. Já bych docela rád zjistil, jestli to uspělo nebo ne, ale tak na druhou stranu si docela myslím, že fakt tam není žádný způsob, jak by tohle mohla ta věc přežít. Takže jsme asi vyhráli. Já fakt vím, že nezním úplně nadšenej, ale teda tohle bylo fakt brutální. Já jsem tak trochu čekal, že tohle bude velký souboj, ale ta věc prostě jenom spadla dolů do jámy a tím to skončilo. Dobrý, takže naše mise byla úspěšná, což znamená, že já konečně můžu zalíst do vody, skončit tohle pekelný video. Uvidíme se příště, dámy a pánové, mějte se.